I dnes, více než 30 let po jeho smrti, bude snad každý Čech, kterého bychom se zeptali, znát jméno Vladimíra Menšíka. Byl to jeden z nejtalentovanějších herců naší historie. Bavič každým coulem, ale také člověk s velmi těžkým životním osudem a spoustou zdravotních problémů. Budoucí král lidového humoru se narodil 9. října 1929 uprostřed jihomoravských Vinic. Starobylá obec Ivančice byla pro malého Vladimíra rájem na zemi. A na svoje dětství vzpomínal často a rád. Měl jediného sourozence, sestru Olgu, ale na vesnici se neustále pohyboval v hloučku kamarádů, bratranců a sestřenic a už tehdy projevoval talent bavit ostatní. Teď citát. Tatínek měl k Ivančicím vztah jako ke svému rodišti. Prožil tam krátké dětství, protože pak se rodiče odstěhovali do Brna. Takhle vzpomíná na svého otce syn Petr v seriálu České televize Předčasná úmrtí. Tam mají ty nejstarší smysl pro humor. Já jsem tam byl, my jsme se tam potulovali s Božidarou Truzanovou mezi sklepy. Byli jsme hosty tam a pořád ještě byli na nás čekatelé různí. Já už jsem nemohl. A tam stál stařeček, který už jsem viděl v 6 večer u toho sklepa. A bylo 11 a ještě tam stál, takový pozměněný. Tady modro, tady červeno, tady bez boltca. Já pám stařečku, co se vám stalo? A dva cizinci, ty mi dali. Já pám, kde jsou, jaký? On pá, nějaký Miller a Turgau. My jsme ten předěl zase mezi tím Slovenskem, Moraváci a těma Čechama. Ale skutečně, vy máte něco takového prostě ve váš prospěch v té řeči. Podívejte se, jak zní pro manželku hrozně, jak to, kde jsi byl tak dlouho, odkud jdeš, ale byl jsem na pražském výběru u šupu. No to je divný. To je jako, že jste se někde zahazovali. Oni řeknou, byl jsem modranské pod Věchom. Ta hned manželka, kde to je? Musíš je tam někdy vzít, že jo, tohleto Česko. A my končíme na záchytce a oni v izbičke pro opilcou. K divadlu poprvé přičichl díky hudebnímu souboru Adolfa Pištěláka. Když Menšík skončil základní školu, jeho další cesta vedla, jak si přál tatínek, na průmyslovku. V roce 1949 ale přestoupil na brněnskou Janáčkovu akademii muzických umění, kterou v roce 1953 také úspěšně absolvoval. Hned po škole se stal členem souboru Vesnického divadla, kde jej po dalších 2 letech objevil legendární E.F. Burian a zlanařil ho do svého divadla. Tam ale nevydržel dlouho a po jednom fopa z divadla odešel. Mimo jiné proto, že chtěl k filmu, který ale Burian nesnášel. Televizní obrazovka byla Láďovi doslova souzena. Okamžitě po svém přestupu z divadla začala jeho hvězda stoupat a velmi záhy se stal pro české diváky doslova kultem. Všechno odstartovalo několik rolí v komparzu. Poprvé stál před kamerou při natáčení filmu s příznačným názvem Velká příležitost. A potom na sebe ještě upozornil rolí mechanika ve snímku Dědeček automobil a hned v zápětí se rozjel kolotoč natáčení, ze kterého vlastně nevystoupil až do konce svého života. Točil kolem 5 filmů ročně a často i více. A bylo úplně jedno, o jaký snímek se jednalo. Menšík vždycky zářil. Exceloval v rolích komických, tragikomických a později i v rolích vysloveně vážných až tragických. A filmy jako Král Šumavy, Práče, Až přijde kocour, Limonádový Joe, Lásky jedné plavoulásky, Bílá paní, Kdo chce zabít Jesse, Světáci, Pane, vy jste vdova a další a další a další patří neodmyslitelně do Zlatého fondu československého filmu. A to byl jen maličký výběr toho, co Menšík během svého života natočil. Já ráno vstávám kraví na pár dobrý drog. Dobrý den. Tak jak jste se vyspali. Povídám, jak jste se vyspali.
Babek, dobrý. Dobrý den. Pane Rací, tak jak jste se na mě vyspal? Poslyšte, nechte si ty důvěrnosti, Kulková, já už vám to říkat nebudu. A co paní manželka? Ale paní manželka, ani mi to nepřipomeňte, leží. Volej nemocná? Ne, lína. Co jsem to chtěl, jo? Helejte se. Podívejte se mi pořádně do očí a se mě poslouchejte, jo? Ano, prosím. Bobek! Co pak? Jaký máte v těch vašich lejstrech pořádek? No, naprostej, pane šéf. Naprostej? Ano. Kam jste mi poslal toho skotskýho diplomata na bažanty? No, poslouchejte. Do Čikulic. Do Čikulic? Ano. Do Čikulic. To by musel střílet bažanty jedině v tom, ne porodnici, v kasárnách. A to ne? No, nebo ty skleněný. Viděl jste jedinýho bažanta v Čikulicí? Ano, ano, pane šéf. Ano, jste... tam není vůbec žádná zvěř, tam si ze starý Douda chtěl chytit kunu do železa chytřího dětka. Počkej. On tam viděl bažanty, kde? Pane šéf, jsou tam dva. Jeden starší, který se jmenuje Činťa, a jeden mladší. Neposlouchejte, Kulková. Vidělejte si oči. Píďa. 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 To jste řekl pěkně. To jste řekl, tady se to vaří, víte teď. Vy klidně poslouchejte, sundejte ruce. Pač, to, co mi tady povídá, to jsou krávoviny. Víte? No. Víte, co máme v Čikulicích? Akorát od loňskýho mdrže v besedním domě zaseknutou sekeru. Myslím, to je jediný, ale žádný bažanta. Dovolíte, pane šéf, abych nahlédnul do kartotéky? Buďte tak laskav. Děkuji vám. Poslouchejte mezi náma. No. Moje paní se na vás velice hněvá. Ježiši, a proč? No, proč jste se ptejte? Viděla vás, jak jste v lese raškovala. A dokonce se mnou, to musí přestat. Takže dneska v 6 dne v lese, ale za stodolou. No tak našel jste to. Já se kaju. Já si naprosto kaju. No tak prosím, ale máme tady uklízí, no tak opatrně. Co jste chtěl? Já si spletl totiž Čikulice s Čimelicem. No vidíte to. Promiňte mi. Pak se divte, že ten Scott, jo, tam tak řádil, že byl jak leopard. Pane, nepřesvědčí ho pan řídící učitel, že u nás i hovězí dobytek odlítává do jižních krajín, tak nám vystřílel celý JZD, pane. Zapomínat nesmíme ani na televizní seriály, třeba Nemocnice na kraji města, Chalupáři, Byl jednou jeden dům, nebo 30 případů majora Zemana, anebo Žena za pultem. A kapitolou samo o sobě je jeho účinkování v zábavných televizních pořadech a estrádách. Bez Menšíka si například nikdo ani nedokázal představit silvestrovské televizní veselice. Teď jsme byli, bylo to ohromný prostě. Bylo to pod záštitou velvyslance Kadnára a jeho paní Natálie. Ohromně se k nám chovali. Všecko bylo bezvadný. My jsme odúčinkovali a měli jsme jeden den volna. A ty děvčata, které se mnou byly, tak hned prostě... Kde jsi, jaký hrad, nebo tohle, Schönbrunn a tak dále. To mě nic neříká, tohle hrady, a to je mrtvý už pro mě. Já mám rád slovesný umění. A tak jsem tak šel a koukal jsem po různých biografiích na Jupam. A to je ono. Našel jsem, co jsem hledal. Tam bylo napsáno takový prostě, už ten nápis, Šene kace puci muci. Prostě takový, no a po tím obrázky. No ještě daleko zajímavější je na těch volách, to vám okamžitě nebudu povídat. Tak jsem si řekl, ale je to hodno tohleto socialistického člověka? Socialistického umělce? Nějaký rakouský čuňačinky? Tak jsem už se odebíral zpátky do hotelu, zase jsem si říkal, no jo, ale já vlastně nevím, čím mám opovrhovat. Musím to vlastně vidět. Napřed viděl, s čím nesouhlasím. To, jak jsem váhal, si mě stalo osudným, pak jsem si pánoval, to už mám co dělat. A v líce mně se zdálo, že to je nějaký strašně laciný. Já jsem se zpět o biograf a tam hráli Hrady a zámky na Loáře. Takže jsem se neskazil, ale poučil. A popularitu si získal i díky pořadům jako Křeslo pro hosta a hlavně Bakaláři, které ale Menšík nesnášel. Ať na velkého herce vzpomíná kdokoliv. Vždy to vyzní stejně. Menšík nebyl jenom geniální herec a bavič, byl ale i nesmírně skromným, milým a chápavým člověkem se srdcem stále otevřeným. Byl dvakrát ženatý. S první manželkou Věrou se znal od dětství a měli spolu dvě děti, Petra a Vladimíru. A manželství krachlo kvůli tomu, že se Věra nedokázala přizpůsobit jeho zběsilému životnímu tempu poté, co se stal populárním.
Z druhého manželství s Olgou se mu narodili také dvě děti, syn Jan a dcera Martina. Ta jediná šla v tatínkových šlépějích a dnes je známá především jako Dabérka. Mimo jiné žije s hudebníkem a bývalým disidentem Vlastou Třešňákem. Podle Menšíkových přátel po světě pobíhají ještě minimálně další 4 neoficiální potomci. Prý jich ale může být i mnohem více. Láďa byl totiž bohem se vším všudy. Se vším, co k tomu patří, včetně krásných žen. A jako správný Moravan se nikdy neštítil skleničky alkoholu a navíc i hodně kouřil. Nejhorší alkoholické období zažil na konci 50. a začátku 60. let. Toto období končí rokem 1963, kdy jeden z diváků pod jevištěm pronesl větu: vždyť on je úplně vožralej. Menšík to prý zaslechl a chytil se za nos. Nastoupil do léčebny a právě jeho alkoholická minulost dává nový rozměr těm nejlepším filmům, ve kterých účinkoval, tedy Dobří holuby se vracejí a Ikarův pád, kde hrál těžké alkoholiky. No jo, bodej. Popelník nikde. Nějaká divná porodnice. Máňo, dělej. Já už tady se s tím. Doma v sukničku máš spíchnutou na to tata, vygruntováno za půl hodiny a tady s porodem se ňáňáš půl dne. Tohle už mi vadne celý. Ty mě vzali na hůl. Tohle to je za 630 korun, to je masel. Si uvědomím, že to mohlo být 9 plzeňských, no tak taky. Není to půl hodně. Pan Brejla, prosím. Prosím? Ano. To jste vy? Už je to. Blahopřeju. Ano. Máte holčičku? Co mám? Holčičku, jako andělička. Jaký andělička. Co si škoda, holek už mám 6, holku já nepotřebuju. Já potřebuju kluka. No, tak tatínku, příště to určitě bude kluk. No počkejte, no chcela chyba příště, protože já nemůžu já furt děti. Já mám 6 holek, proto potřebuju kluka a teď hned. Já to chápu, ale... Ne, asi to dost dobře nechápete, jestli to pochopte, já jsem tam odvez Máňu. Rozumíte mě? A tak jsem si říkal, chlapče, že jo, konečně člověk by měl dědice, teda ne, že by něco měl, no ale to se tak říká, že jo, tohleto, najednou mám mít holku, ono, jestli jste se nespletla. Ne, na tom sále je, že jo, tohleto fofra, tak dál. Ono totiž mezi dětma není žádný rozdíl, já ho nedělám ani mezi dospělejma, ale přece jenom mezi holčičkou a chlapečkem, i když zpočátku zcela nepatrný, jistý rozdíl tam je, tak co? A víte, že mě nemusíte poučovat, já o tom něco vím, já už jsem tu hezkých pár let. No tak ono, tak je to na vás vidět. No ne, nic ve zlým, koukám. Nějaký ten křížek máte, že jo? Brejle nenosíte, tak přiznejte. Mohla jste se přehlídnout. A víte, že jsem se nepřehlídla. Ne. Vladimír Menšík trpěl celý život nemocí zvanou astma. Čím byl starší, tím víc se zhoršovala. Až se nakonec dostal do stádia, kdy měl problémy prakticky 24 hodin denně. Při natáčení byla neustále připravená sestra s injekcemi. Ty si herec doma píchal i sám, prý i několikrát za den. A před kamerou stál naposledy 27. května 1988. Bylo to v pořadu Abeceda. Mluvil o zdraví a o tom, jak by si ho lidé měli vážit, když jsou mladí a mají ho. Stěžka dýchal a když odcházel, musela ho konferenciérka Jitka Molavcová podpírat. A přímo z natáčení odjel do Brna. Jeho maminka totiž slavila narozeniny a navíc měl druhý den vystoupit na gala večeru v hale Rondo. Na to už ale neměl sílu. Po noci hrůzy nebylo v neděli 29. května 1988 zbytí a herec musel do nemocnice. Když jeho syn večer do nemocnice volal, uslyšel jenom dvě slova: upřímnou soustrast.